V Hradeckém muzeu východních Čech a na Eliščině nábřeží se uskutečnil už 27. ročník muzejního adventního trhu. I letos na něj zamířilo tisíce návštěvníků. Prodejci v předvánočním čase lákali především na výrobky s vánoční tématikou. Věnce, věnečky, větve, větvičky, jmelí, anebo vánoční obejmutí, máme všechno pro vaše Vánoce. K mání byly vánoční slaměné i foukané skleněné ozdoby, perníky, svíčky, voné soli do koupele a mnohé další. Pro letošní Vánoce jsme připravili vánoční dekorace, svícny, netradiční vánoční věnce, samozřejmě klasicky spoustu svíček, nádherné ozdobené větve, jmelí a potom i třeba takovéhle stojany. Přes 60 stánků bylo rozmístěno i v budově muzea. Návštěvníci tady mohli v akci vidět i řezbáře. Přivezl jsem spíš takový lidový styl betlému, které se lidé si můžou koupit malý základ a postupně ke mně jezdí a dokupují si je, že si objednávají další figurky. Potom tady mám loutky a některé sakrální řezby, dřevořezby, jako jsou kříže a Madony a podobně. Atmosféru adventního trhu doplnil i živý betlém s oslíkem na muzejním nádvoří, který se stal tradičně největším lákadlem pro děti.